Ty sám se inspiruješ někdy první republikou? Já myslím, že si teď tady toho živým důkazem, co? No, tak já jsem na tom mluvil, že jsem na tom právě tady to své kolekce, která byla inspirovaná právě jakoby obdobím první republiky, konkrétně jakoby 20. 30. lety. A jsem dokonce zašel tak daleko, že jsem jakoby tuhle kolekci nafotil ve vile Tugendhat. A je to taková moje vlastně jako interpretace, novodobá inspirace jako té doby, převedení do současnosti. A co jsi z toho právě vzal z té doby? Co ti tam přišlo nejzajímavější a co jsi přeložil do toho současného módního jazyka? Pro mě byla vlastně velkou inspirací právě jakoby ten tradiční krejčovský kód evropský, ten, který vlastně se uplatňoval tady vlastně jakoby v tomhletom, v téhleté zeměpisné oblasti. To je vlastně, jak o tom se říká, vídeňský styl. Třeba dejme tomu značka Kníže, která byla založena jako původně Čechem ve Vídni, první, považovaná za vlastně první módní značku pánské módy jako takové, tak to je tak jako určitě specifická vlastně jakoby řemeslná průprava. Jsem vlastně dělal dlouhodobou rešerši tímhle směrem, co se právě odehrávalo jakoby v Praze, ve Vídni, v téhleté části světa. A potom jak na základě toho jsem vlastně jakoby vytáhnul nějaké prvky a z toho vlastně vytvořil takový jako základní složky pánského šatníku, které existovaly v té době, které pořád ještě jakoby mají relevanci v současnosti a snažil jsem se to převést právě do moderní podoby tím, že je to odlehčený materiálem a tak dál. Když se podíváme na tu tvoji kolekci, tohle sako je tedy z ní. Ano. A mohl bys na něm konkrétně nějak říct právě, co je v něm právě toho starého a co nové? Tak třeba tohle sako bylo inspirováno na jednu stranu vlastně jakoby tradičním pánským sakem, které prostě jako má tady ten jako kostkovaný vzor. A pak tam byly ještě jakoby další inspirace, jako byl třeba převlečník pánský nebo pánský domácí plášť nebo župan, který má právě jakoby tady tu klopu, tady ty kapsy. A já jsem vlastně to mutant. Upravil. Je to takový hybrid. Hybrid, a to sako potom má vlastně jakoby úplně současnou proporci, zároveň jakoby je z vlněného úpletu, takže je velmi přiléhavé, a má úzké rukávy, má jako takovou subtilní proporci i pohledně prostě jakoby těch klob a umístění těch kapes. A je udělané tak, aby bylo naprosto pohodlné, nemá žádné vyspávky, je to taková jako vlastně jako měkká pohodlná varianta.